Já vám přeju dobrou noc. Já jsem si nějak nepsal pořadí písniček, proto tady je tolik světla, se budu snažit podle vás zhruba odezírat, co mám zahrát. Zatím mi napadlo pouze dětské okénko. Zařazení dětského okénka má význam takový, že děti se potom vyděsí a dokonce jsou hodné. Schwarzeneggerova úklebavka pro děti. Děti, které nestíhají, donutím svou pěstí hají. Tolik dětské okénko. Ještě báseň, moji rodiče. Neživí mě nešatí, šediví a plešatí. Kde pak jsou naše velkolepý plány?